打出来吧，你能？咱们打出来吧。Dašu len za mě, samozřejmě. Co pak rádi, je drzej tvor, ty vole. A jak to se ale je, ne? Koukat z okna u vervě. Koukat z okna u vervě, no. Pro mě. Jsi si děláš, brdel. A nejde dolů, ne? Teď to nezajímá vůbec, nezar se, nech mě prej, prej. Když jí schodila. Když džuchána. A už si to nevím. Tak to.